Je to takové plánový, když tady říkali jsme si, co bychom mohli trochu přátel udělat v tom příčnosti, co nějakým způsobem zastřeli a zároveň vlastně dostali k našim časovým pověstí a úrovni vystoupení, které budou přátelé svým zájemcům prostředkuje. A v této souvislosti nás napadlo, že by možná bylo dobré, kdybychom nezůstávali s tím uměním jenom u nás v těch trhových svinech, ale jezdili jsme i po okolí, protože jsou možná krásná místa a zdejší prostor zpátelové úkoly je nejlepší úkoly, které skutečně je, kde určitě se to umění velmi dobře, velmi dobře bude prostředit a pomůže vlastně našim akcím a našim umělcům a i žákům. Jsme rádi o tom, že se tento koncept otevřel skutečně po té, co jsme úspěšně překonali koronakrizi a jsme rádi, že jsme mohli to uspěšně ještě v této sérii, že jsme nemuseli koncept překládat do dalšího ročníku. A rád jsme ještě k tomu, mám to velmi rád, že můžeme tento koncept zde věnovat vlastně žákům, kteří jsou výjimeční ve svých výsledcích studijních. Jsou to žáci, kteří výborně reprezentují základní budovskou školu Františka Vyšingra na národní úrovni. Umístili se v ústředních kolech končíš základních uměleckých škol. Koronavirus nám trochu překazil naše plány, že jsme chtěli, abychom o tom, co tady vlastně děláme ve Svinech a tady v Benešově vlastně z té třídy, jsme chtěli jet do Chorvatska, žáky reprezentoval náš kraj. To kvůli, bohužel, v souvislosti s koronavirovou krizí, která byla akce zrušena a nebylo umožněno, aby se žáci této akce účastnili. Tak jsem rád, že alespoň tímto, protože se na to připravovali, velmi dlouho jsme to připravovali, takže alespoň tímto můžeme udělat vlastně takovou čest tomu, vzdát čest tomu, co pro to udělali, jejich připravy. A poslechnout si to, jak krásně hrají, co se děje. Jsem také rád, že mohu zde přivítat profesora Nové hry, pana doktora Majsla, který zde přednese vedle barokního repertoáru i vlastně zřícenou katedrálu, jednu z klíčových děl Nové tvorby, takže to jsem velmi rád, že jako jednu z té budoucí vlastně naživo zažít. Děkuji také obci Benešov nad Černou, že byla úplně bez problémová spolupráce, že jsme mohli tady uspořádat, že veškerou podporu, kterou mohli, kterou jsme potřebovali, nám v této akci poskytli, i včetně finanční podpory, tak to děkuji. A plánujeme ještě pro příští ročník, že bychom opět umístili jeden z koncertů právě, že je to krásný prostor. Jestli budete vidět, tak jak bych byl rád, tak budu bychom mohli zde osvětit duo s kytarou, že právě zde máme silné působení v oblasti akordeon, takže je dnešní večer a právě tady v kytaře, která bude zaznívat na dosti slov, přeji vám hezký umělecký zážitek, prosím, abyste si zkontrolovali tady vyzvání na vašich mobilních telefonů, kuta. Thank you.
Dobrý večer všem přeji. Jak začít slovem? Je to těžké, protože jsem měl tady takové skvělé muzikanty na začátku, takže mi nasadili takovou vlačku, jako kdybych do ringu teď jako amatérský boxer nebo žádný boxer nastoupil proti nějakého mistrovi světa. Takže řekl bych pár slov ke každé skladbě. Je to, teď když jsem přemýšlel o tom, když jsem poslouchal mé mladé kolegy, tak je to právě 30 let, co jsem na tento nádherný nástroj hrál poprvé v Jižních Čechách, tak jsem byl v první ročníku konzervatoře. Měl jsem tady kamaráda, kolegu kytaristu a veslíny na základní umělecké škole, tenkrát to bylo jinde, než je nyní, tak jsme hráli poprvé společně koncert, takže je to 30 let. A já si po těch 30 letech plním trochu sny, protože pokud se podíváte na YouTube, tak tam nikde nenajdete, že by někdo hrál na solový akordeon celé čtyřroční Dom Vivaldi. A najdete Zimu, jsem taky hrál celou, je tam nádherná nahrávka Léta, ale Jaro a Podzim ještě nikdo nenahrál a můj sen je, že letos v adventu uspořádám několik koncertů, kde by měl zaznít celý tento cyklus. Proč nahrazovat 14 skvělých muzikantů smyčcových nástrojů? Náš nástroj taky dokáže krásné barvy, je to píské opravdu. Zase varhaní dikci, tím, že máme ten měk, tak můžeme trochu simulovat ten pohyb smyčce. A takže se o to myslím si, že je dobré se snažit. Tak uvidíte, jak zní jaro, měli jsme mít ten koncert 31. března, dneska už je léto dva dny, ale snad zazní brzo i léto. Thank you.
Pražském dvoře a ta hudba místního horského proudění orientálního velmi oslovila a já jsem si teda ještě pro vás připravil o jednu sonátu navíc. C-mol, aby to bylo vyrovnané, takže bude C-mol, C-dur, D-mol, D-dur. A zvlášť u té sonáty druhé, která zase jako pořadí druhá C-dur, tam uslyšíte, že to je opravdu takové flamenko, až by se dalo říct místa, a je tam prostě ten španělský kolorit naprosto jasný a pro náš nástroj ty sonáty zvukově velmi sedí a jsou velmi oblíbené. Užijte si italskou ve španělské inspiraci. Thank you.
si na sebe ušel boudu. Jaro Vivaldi byl dnes premiéra a dnes taky má premiéra, bude Toccata a fuga d-moll, kde vám na Sebastiana Bache hrává dokonce i na základních italských školách, ale většinou na klávesový akordeon se snaží učitelé to upravit tak, aby ten žák, velmi zdatný žák, někteří s tím maturují nebo absolvují na konzervatoři, to se mu to co nejlépe dá. Já jsem k tomu přistoupil trochu z opačného hlediska, já jsem si dal za úkol to upravit tak, jak by... Takže mě šlo hodně o ty barvy a někde jsem nehleděl na to, že se to musí hodně. Thank you.
stejné je u akordeonu, šnoflíkového akordeonu, právě tady tento nástroj, který vidíte, ve kterém se je umístěno asi 900 hlasů, tady v té malinké krabičce. Tak je krásné, abych dokončil tu myšlenku, že můžeme hrát taky nádhernou hudbu Wolfganga Amadea Mozarta. Andante für eine Orgelwalze. 1991, a pro ty z vás, kteří jsou znalci hudební historie, tak víte, že v tomto roce Mozart umírá a seznamu, který pan nebo hrabě, byl to Schlechtisbichl, se sbíral z jeho děl, tak má číslo 616. To znamená, je to jeho poslední kompozice. A já jsem neviděl úplně až do detailu, co to to orgelwalze bylo, ale myslím si, že to byla nějaká automatická skřínka, která používala právě na způsob různých v té době oblíbených automatických hudebních hraček jako zvuk varhaních píšť. Andante. F-dur je to krásná formina toho Wolfganga Amadea Mozarta. Thank you.
ředitel v úvodu naznačil, tak uslyšíte naši akordeonovou top skladbu, která má spoustu let, protože mám pocit, že byla komponována někdy v roce 1952. Už zbyla jenom tady z této historie skladba, protože k ní se váže historka. Václav Trojan navštívil po bombardování Drážďan v 45. roce, navštívil posléze samozřejmě Drážďany a viděl, v jakém stavu narostil třeba od našich. Prakticky žádné památky nebyly zničeny, tak Drážďany byly naprosto kobercovým náletem zničeny a myslím si, že pod dojmem on k té skladbě napsal i moto. To můžu citovat, všichni akordeonisty to rádi citují, tak já se nerad sice opakuju, ale řeknu vám to, napsal. Když jsem viděl Drážďany v troskách, zamyslel jsem se a bylo mi do pláče. To je, jsou slova Václava Trojana a myslím si, že jediná zřícená katedrála, která mohla rozhodně Frauenkirche a ta byla, už je to zase hodně let, myslím, že minimálně 10 let, byla krásně zrekonstruována a je to nádherná katedrála, když z původního zdiva na to jiných stavebních prvků tam asi nic nezbylo, tak vidíte, že někdo, kdo už třeba nebude se ani dělat, se učit o druhé světové válce, tak zbýde už jenom toto skladu. Thank you.
Thank you.
chutnejte, jenom tak improvizačně,